Ační jsem se nášicí. Tak já s dovolením začnu. Tak ahoj, já jsem Honza Doleček, říkají mi taky Džuzna. Na Twitteru mě najdete jako Džuzna.cz. A doufám teda, že to dneska umluvím, tu přednášku, protože celý týden jsem nemohl vůbec mluvit. Nemohl jsem pomalu ani jíst a včera se to nějak tak zlepšilo, tak jsem si říkal, že to zkusím. A kdyby se to náhodou nepovedlo a neumluvil bych to, tak mě, když tak omluvte. Jinak říkají mi, že jsem superhacker, nebo aspoň spolubydlící to mě vždycky říká, když mě představoval svým kamarádům, tak říkal, to je Džuzna, superhacker. Bylo to asi proto, protože takhle vypadá moje pracovní stanice. A já hackuju hodně a osvědčil se mi, že se mi to fakt vyplatí. Mám tam na počítači zapojených 6 monitorů, k tomu ještě často používám noťas na nějaký, aby mě to tam nezavazilo, tak tam mám třeba Skype a nějaký instant messengery. A mě to nezavazilo v té pracovní ploše, pak ještě teda mám iPad, případně si půjčím iPad od bráchy, ať to vidím víc. Tak na tom to hackuju, tak třeba taky můžete. Tak ještě vlastně bych mohl přesně to hackování, nemyslím jako abyste hackovali nějaký servery a mazali jim data nebo něco taky uměnili, myslím hackování v tom smyslu, že vezmu nějakou aplikaci a třeba si ji snažím donutit, aby dělala něco trochu jiného, než ten autor zamýšlel, protože se mi to tak hodí, takový ten hacking, jak se to bralo vlastně v původním slova smyslu. A o čem si dneska řekneme, tak zkusím první takový říct něco málo o Gitu. A co se s ním dá dělat, možná to všechno znáte, možná jsou tam některé věci, které znáte a které se právě na to hackování hodí. Pak si ukážeme, jak jsem teďka nedávno hackoval Twitter Bootstrap, jak jsem hackoval Lete, jak jsem hackoval zdrojáky PHPčka samotného a pak jsem hackoval i třeba PHP Storm v Javě. Budou to teda spíš takové nějaké ukázky toho, že to hackování jde a proč se to vyplatí nebo nevyplatí. Tak nejdřív slovníček z Gitu. Víte, co je to Working Directory u Gitu? Tak je to, kdyby to někdo nevěděl, tak je to vlastně ten adresář, se kterým pracujete, čili ty data, jak tam máte. K tomu se pak používají commity, vlastně ten Working Directory vždycky vezmete, jak je, a uděláte z toho commit, který přidáte do repozitáře. A ten se přidává do indexu. Takže je potřeba u toho Gitu rozlišovat Working Directory a index. Občas se to pak zhodí, jako vidět, jaký je mezi tím rozdíl. Čili index je hromada těch commitů vašich a working directory je ten samotný zdrojový kód, tak jak máte, tak jak s ním pracujete normálně. Dá se to pak od sebe oddělit. Je pak možno mít víc větví, když se něco mění, takhle, kdo neví, na co jsou větve? Já se neopakuju. Takže všetci prakticky ví, když chcete prostě zkoušet víc věcí najednou, můžete se libovolně mezi něma přepínat. Můžete mít nějakou hlavní větev, kde děláte hlavní kód, nějaký experiment dělat ve vedlejších větvích. A necpát si to prostě všechno do jednoho, dělat si to vedle, když tak se můžete zase vrátit té hlavní, pokračovat na hlavní. A zkusit nějaký jiný experiment, tak se mezi něma přepínat do té doby, než zjistíte, že se to pak vyplatí, tak si hrát takhle na vlastní písečky. GitHub všichni znáte. Je to tak, dobře. Pull requesty z GitHubu taky. Někdo nezná? Tak pull request je, když uděláš si kopii nějakého toho projektu a uděláš tam nějakou změnu, chceš, aby ten autor to začlenil zpátky, tak uděláš si commit a pošleš mu pull request, kdy mu říkáš, že vlastně tady mám nějaký commity navíc, než tam máš ty a začleně prosím do toho zdrojáku, aby to mohli používat všetci. Tak to jsou pull requesty. Pak co je, zapomněl jsem na slovíčko, co je fork na GitHubu, případně kdekoliv Gitu, jestli víte, tak to je, když vlastně máte ten zdrojový repozitář, třeba je na GitHubu GitHub /Nete/Nete, což je hlavní repozitář pro Nete. A já si můžu dělat fork, že si udělám GitHub /Juzna/Nete, kde vlastně on se skopíruje celé, je to provázaný. Takže ten GitHub ví, jako, s kam to má brát, s kam psát pull requesty a tak. Takže mám vlastně tu vlastní kopii, mám ten vlastní fork, kde si můžu dělat změny. A může pak případně posílat zpátky do Nete, kdyby se to někomu hodilo. Kdyby ne, tak může mít tu vlastní. Takže toho Nete. Nebo čehokoliv. Pak další. A tam je chyba, tam udělám git clone. Tak git clone příkaz udělá plnou kopii nějakého toho git repozitáře. To je, že vezme ten index, kde jsou všechny ty komity a udělá k tomu
defaultně i Working Directory. To se používá nejčastěji, asi to všichni znáte. Co asi neznáte, co se může taky hodit, je git new workdir, což není někde v defaultní instalaci, takže to pohledejte na systému, možná to tam bude někde zahrabaný. Na těch Linuxových distribucích to je někde zahrabaný, když dáte locate git new workdir, tak to najdete. A ten dělá, nebo znáte to někdo? Co to dělá? Já tuším, ale jsem to řekl. Tak ten nechá ten původní index s těma commitama tak, jak je, a skopíruje pouze working directory. Čili vy, když máte třeba na svém počítači 10 projektů, kde používáte nete, tak můžete mít v každém projektu, do každého projektu si můžete to nete naklonovat a v každém projektu může být prostě jednou nete s indexem, po druhý, po třetí, po čtvrtý a 10x v každém projektu zvlášť. A pak se vám ty commity rozchází, někde si uděláte nějakou změnu, řeknete si, já chci do toho nete přidat tady do toho, tak se tam přidáte, uděláte commity a v těch ostatních to nemáte a začne se vám to rozcházet a je pak docela problém se v tom vyznat. New workdir udělá to, že vy mu zadáte zdrojový adresář, který obsahuje ten index a cílový, kam se má skopírovat to working directory. On to prováže, že ten index je jenom jeden a máte jenom rozdělený ty working directory. Čili můžete mít třeba v každém projektu zvlášť to working directory, když se to hodí, aby každý projekt mohl používat to nete. Můžete mít případně každý working directory s jinou větví, když budete chtít něco zkoušet, ale ten index samotný je provázaný, takže kdekoliv uděláte commit, tak to vidíte najednou jako ve všech těch adresářích. Je to o něco menší než ten klon. A případně jak si vytváří větve, teda asi všichni víte, pomocí git checkout udělám si větev juznovo a použiju jako zdroj větev master. Když si se řeknu, že si upravím nete, tak vezmu větev master, což je to hlavní, kde probíhá ten vývoj nete a udělám si z toho vlastní větev juznovo. Tam si pak přidávám ty vlastní věci, abych rozlišil, co je to hlavní, co je ještě nete a co je moje. A můžu si pak teda případně přepnout na git checkout juznovo, mám tu moji verzi změněnou git checkout master, mám tu hlavní tak, je tak mají všetci ostatní. A co se hodí, když si pak udělám nějaký vlastní změny, tak udělat git merge, abych se zase propojil zpátky s tím, co se udělalo v tom upstreamu, co tam David nakomitoval, co udělali ostatní. Případně rebase, když to, nechci si to větvit, ale chci se takový to přehodit nakonec a mít to hezky lineárně, tu historii, tak jak vlastně ty komity přibývají, vždycky se ukazuje prostě jedna tečka, teď se prováže na druhou, takhle třetí, takhle jdou ty komity prostě tečky za sebou. Když bych dělal ten merge, tak se to rozdvojí, pak se to zase spojí. Někomu se to nelíbí, někomu se víc líbí dělat rebase, takže vlastně vždycky, když si udělá tu větev svoji, takhle odbočí bokem a ten na té hlavní se něco uděje, tak on vlastně vezme to svoji a přehodí si to znova nahoru. Kdy vlastně jako zruší tu původní historii, takže jako někomu se to líbí, někomu nelíbí. Je to asi na každý. Používáte někdo merge rebase? Víte, jak to funguje? Mám tady případně obrázek, který můžu zkusit ukázat. Tady vlastně jak by se to vyvíjelo komity. Ten mainstream se vyvíjí commit 1, commit 2. Prostě na tom nete někdo, nebo například na nete někdo pracuje. Tady já si řeknu prostě, že si to udělám nějakou změnu, tak si to udělám vlastní branch. A udělám si commit 5, commit 6. Mezitím se na tom nete furt pracuje, David tam udělá další komity C34. Já si to pak chci spojit, abych měl to, co jsem udělal já, i to, co tam bylo hlavní. Tak buď si udělám merge, takže si to spojím a vidím tam tu historii. Takže ten to takto propojí, dá tam všechno, co se nastalo v těch dvou větvích. A nebo udělá rebase, takže vlastně vezme tady ty dva a přepojí je na ten konec. Já jsem vlastně ještě nezmínil, proč vlastně máte dělat ty forky. Má někdo tady vlastní fork nete? Má tady ho sypal, po tom, co jsem ho přesvědčil, aby hackoval. To není pravda, to mám už dlouho a posílám opravy. Takže ten byl jeden vlastně z těch prvních, koho jsem takto přesvědčil a ukázal jsem, že to hackování může být dobrý. A proč to teda je vlastně dobrý? Protože třeba já používám nete a chtěl bych tam něco trošku jinak. Nebo chtěl bych nad tím nějaké rozšíření a
dalo by to třeba strašně moc práce udělat to rozšíření jakoby čistě objektově nad tím netem, může se to jako všechny tři podědit, přidat si do toho nějaký vlastní věci a takhle si to nete rozšířit nebo změnit. Ale může to dát strašně moc práce, prostě stovky řádek kódu. A tak může být jednodušší jako zasáhnout si do toho zdráku toho nete a tam si to jenom přepsat, což třeba můžu místo 100 řádků dělat na řádku 5. Někdo by řekl, že tomu je problém, protože jako vzít si existující knihovnu, upravit si ji a najednou už mám to upravený a teď se do toho zase nikdy nedostanu. Už to nemůžu upgradeovat, protože jak mě to upgradeu, tak tam zase ty moje věci budou chybět. Ale to díky Gitu, právě se to tak jednoduše verzuje, a protože tam můžeme jednoduše ty větve spojovat, tak díky tomu já si udělám vlastní kopii, udělám si vlastní fork, přidám si tam vlastní komity, vlastní změny a najednou teď si řeknu zase, jak chci aktualizovat nete na to, co používají všichni ostatní, tak si udělám ten merge a tím se spojí to, co jsem udělal já a to, co je vlastně ta aktuální verze nete. Takže mám zase, nemám to své rozšíření, oni sem nepřišel a mám tu aktuální verzi. To je právě, dřív to moc nešlo. S nějakým SVNkem by to asi šlo, a taky to není moc jednoduchý. A s tím Gitem právě to je strašně jednoduše, protože ten Git umí strašně jednoduše dělat ty větve, mergeovat to. A tak, takže jako není právě vůbec problém v současné době, abych řekl, že je to i daleko jednodušší, než stavět něco nad nete. Tak když je to něco takového malého, tak a nebo něco, co by právě nešlo jednoduše udělat, a nebo je to nějaká experimentální věc, která prostě potřebuje asi do toho nete a chcete si o toho zkoušet, tak si uděláte vlastní for, přidáte si tam ty změny, máte vlastní kopii a můžete si prostě libovolně zase mergeovat, spojovat jedna aktuální verzi a mít tam ty vlastní změny. Proto si to teda hodí. Případně, proč teda ještě další důvody, proč něco hackovat? Protože to nedělá to, co chceme přesně. Protože tam jsou nějaké chyby a třeba ti vývojáři nejsou schopni to opravit, nebo to neopraví tak rychle, nebo to není pro ně priorita, tak to neopravují. A já bych prostě chtěl, aby mě to fungovalo. Třeba měl jsem Twitter Bootstrap a něco mi tam nefungovalo, tak jsem si říkal, tak já si to opravím, ale zase chci jednu aktuální verzi, tak proto si udělám fork. A jdu si v tom. Případně zájem si o Git, tady máte ještě nějaké další detailnější informace v knize. Knížka je super, doporučuji. Tak teďka ještě tady ta motivace, proč vůbec něco hackovat. Tak hackoval jsem Twitter Bootstrap, protože tady vám ukážu ukázku aplikace, co jsem začal dělat. Jedno, o čem to je pro vás. A je v tom použitý Twitter Bootstrap, všichni doufám znáte. A používám tady nějaký popover. Takže když kliknu na přidat vysvětlení, tak mi naskočí okno popoverem klasický, to je v tom Bootstrapu zabudovaný. A vyskočí mě takto. No, není to moc hezký, za první mě to odskočilo úplně někde bokem, protože já si říkám, jako, že tady mám k tomu to chci přidat nějaké vysvětlení, ano, by to naskočilo tady úplně bokem, místo aby to naskočilo tady k tomu řádku, ke kterému to vysvětlení přidávám. Navíc to vyskočilo tak, že vlastně vršek nevidím. A co teď s tím? Ten Twitter booster je prostě takto udělaný, nevím, proč tam mají takovouhle, mně to přijde jako chyba, možná to chyba není, ale mně se to prostě nelíbí. A potřeba bych to spravit, protože to chci použít. Tak můžu zkoumal jsem v manuálu, hledal jsem, zjistil jsem, že prostě jednak nejde tomu říct, aby mě ten popover zobrazil to prostě neumí. Druhá vůbec neumí nastavit, aby to, co se zobrazí, bylo v té viditelné části. Tak já si řeknu, dobře, udělám si fork, hacknu si to, opravím si to sám a budu mít vlastní branch. Tady mám teda ten zdroj, který mám šablonu, jak to funguje, takže na nějaký trigger se mi zavádá popover. Nějakýma těma parametrama a já bych se teda první chtěl spravit, ať se mě zobrazuje celý, je tam vidět. Tak já si můžu, prostě vezmu si ten kód, edit tak, jak ho mám, vidět ten bootstrap tam, kde je, tak jak jsem si ho stáhl a tam si hledám v něm, podívám se do něho a snažím se tam najít nějakou tu logiku, kde nastává ten problém. Buď to můžu dát takto ve zdrojáku, což jakože může být docela problém, protože to má 1700 řádků. No, když tak vidíte tady dole počet řádků, takže s tom se zorientovat to by moc nešlo. Takže klasická použít Web Inspector a zkusit si to podebugovat. A akorát už teď nevím, jak jsem to dělal přesně. Jo. Tady jsem, že si můžu dát breakpoint na nějaký eventy, co nastanou, tak já si můžu zkusit dát na mouse click a v
tom debugru bych to nějak našel, teďka nebudu s ním ztrácet čas, protože ono to třeba jako pochopit, jak to funguje, nějakých pár minut zabere, třeba 10-15 minut, někdy hodinku, podle toho, jak je to solidní. Takže tady v tom debugru byste nakonec našli, že nevím, vlastně nevím, jak to mám dělat. Tak. Když si najdu tu šablonu samotnou, tak tam mám někde vlastně ten můj kód. By tam měl být. Tady je ten můj kód ze šablony, který mi dělá ten popover. Takže já jsem měl dám breakpoint. Zkusím kliknout před vysvětlení a zastavilo se mi tady. Já si jednoduše dám některý tady je step into the function, takže teďka on zavolá tu funkci popover, já můžu vidět, kam on volá a takhle bych se postupně doklikal, přes ten debugger si klidně proklikám celý ten Twitter bootstrap na to, jak se vytváří ten popover, podívám se na to, nejlíp ještě vzít si papír, napsat si to na papír, abych viděl, jak to funguje, rozkreslit si to a takhle bych našel, kde tam, kde bude asi ten problém. Já už jsem se to tady někde našel. Takže tady je kus kódu, kde se ten popover vytváří. On si najde ty pozice a tady zavolá disk get position, upraví si to nějak a tady tímto příkazem nastaví, kam se to má teda posunout. To ono. Není tam právě, tady třeba není nikde to ověření, jestli ten výsledek bude viditelný nebo jestli bude v záporných pixelech. Tady se podívám na svém inspektoru. Jo, tady je trochu problém, že mám strašně malé rozlišení na tomhle času. A doma, jak jste viděli, tak mám ten trochu víc monitoru, takže tam je to vidět. Tady je vlastně, že on se to nastavil na pozici minus 90 pixelů, takže proto to není vidět. Stačilo by to akorát posunout nějak jinak. A už by to bylo vidět. Takže já si prostě vezmu ten zdroják. Tady bych si našel a tady bych si přidal kontrolu, aby to zjistilo, jestli to bude viditelný a opravilo to. To teďka zase nebudu dělat, to byste si dopsali kód a opravil jsem si to takhle během 10 minut a měl jsem to funkční, že se mi to už zobrazovalo, tak aby to okno bylo viditelný. Druhá věc, že se mi to nezobrazuje tady, když třeba chci to k tomuto řádku přidat vysvětlení, takže mi to odskočí někam úplně dopryč a nepřidá se k tomuto. Protože on, ten Twitter booster to zobrazuje k tomu, na co kliknu, což tady to přijde vysvětlení, ne, a nemůžu mu říct, jak to zobrazí k tomu. Zase tam něco chybí, tak proč ještě nevíjí do toho zdráku? Zase bych si našel to místo pomocí toho debugru, kde to je. A klidně bych si to tam přidal. Zase jako nebylo to nějak složitý, zabralo mi to nějakých, toto mě zabralo asi 20 minut, přidal jsem si tam vlastně další parametr, kde jsem hledal, jo. Já jsem to dělal na počítači, tady jsem si to neskopíroval a nekomitnul jsem si to, tak tady to nemám. Tak proto, to jsem to nenašel. Tak jsem si přidal vlastně parametr position, kde tomu zadám element a mě to zobrazí u něho. Přidám si tady tu funkci. Musím si to refreshnout. Jo, a už je to zobrazuje u tohoto. Takže takhle prostě jednoduše jsem si přidal, nebo opravil ten Twitter booster, tak aby mě fungoval, jak má. Použil jsem debugger. Snažil jsem se pochopit, jak ten Twitter booster funguje, pak jsem si to právě hacknul. Udělal jsem si do něho ty změny a teď to funguje jinak, než to ti autoři buď zamýšleli, nebo prostě jinak, než to udělali. Mám to hacknutý, ale teďka, kdyby vyšel nový Twitter booster, tak nemám to jak zaintegrovat, protože jsem si to upravil prostě až v těch zdrojákách a bylo by to teďka docela problém se v tom vyznat. Takže já si vezmu ten bootstrap, naklonuju si ho, on je pak zase nějak skompilovaný, oni mají hromadu souborů, každá komponenta zvlášť a pak je spojují. Tak já bych si udělal klon, udělal bych si do něho vlastní větev, tam bych si to opravil, spustil bych testy, viděl bych, že se nic dalšího nepokazalo, čili asi jsem v pohodě, komitnul bych si to a udělal bych si klidně push na GitHub a zkusím poslat pull request. To jsem ještě nedělal, ale zkusím to poslat dneska nebo zítra, protože si myslím, že to je docela užitečná věc a že by to mohli začlenit, aby to mohli používat ostatní. Akorát teda ukázka, jak byste si mohli to přidat počet. Takhle vzal do projektu,
tady mám JavaScript a tady mám ten bootstrap, což je ten, ten stažený, zkompilovaný. Já bych potřeboval mě ty zdrojáky, tak já se to na konzoli udělám si git clone Twitter bootstrap. On mi se nakodoval, to už jsem si dělal doma, abych vás nedržoval, lezl si do bootstrapu. A tady bych to, tady si to můžu upravit. Jo. Aha, tak já tady zase nemám ty změny, co jsem se dělal včera na počítači. Dal bych i checkout, branch, x-popover master, udělám si vlastní etf, tady si do toho, když jsem si to naklonoval, někam, tady už mám naklonovaný ty zdrojáky, vidíte, že tady je to rozdělený, každá komponenta zvlášť, na hromadu souboru, najdu si tam ten můj popover, nebo jak se to jmenovalo? Tady je popover, ono to pak bylo ještě rozdělené něco, takže tam bych si to, ono to pak bylo ještě v tu typu, tady bych si to začlenil. Našel bych si na tom, že udělám akorát make, on se mě neskompiluje, proč mi zase tam asi něco chybí. Skompiloval bych si ho, upravil, když bych dal jednu ukázku, upravím si něco, jakože udělám commit a píšu nějakou hlášku. Můžu si to... Tak, teď tady vidíte, že akorát já jsem použil, mám originální repozitář z GitHubu, čili já bych si měl ještě udělat ten fork na GitHubu, čili vlezu GitHub, Twitter Bootstrap, sám si to stáhnu, tady bych si dal fork, já už to tam mám, takže mi to píše jo, fork, vlezu si do něho, to je ten můj fork, tam je kompletní kopie, k tomu už mám přístup přes SSH, čili já se tam můžu jednoduše přidat, git remote, add, a git, chvilku počkám, loop, už se to odeslalo na GitHub, teďka zase když si to refreshnu, tak už mě to tady sám GitHub nabízí. Udělal jsem nějakou změnu do branche, fix popover, chcete poslat pull request, dám pull a můžu jim hnedka poslat, tady napíšu hlášku, opravdu zase něco, takhle to fungovalo, posílám. S trochu štěstí, pokud jsem to napsal slušně, tak oni to začlení a za chvíli to budeme moct používat všichni a už ten hack svůj třeba nebudu potřebovat, budu se moc bavit a budu moct jít na té čisté verzi, tak to vydávají oni. Pokud to nezačlení, nemám problém, můžu si klidně používat tady tu svoji verzi a v případě, že oni by vydali zase nějakou novou, tak bych si akorát vždycky po tom, co oni vydají novou verzi, udělal bych si git fetch, zmergeoval bych si to nebo zrebaseoval, měl bych tu aktuální verzi i ten svůj hack v tom opravený. Twitter booster mě prostě bude fungovat. Mám to vyřešený. První hack za sebou. Tak akorát případně, pokud bych dělal víc věcí, tak každou věc udělám na zvláštní commit, takže to zapracování toho mojeho hacku a ten commit budu prostě opakovat takhle. Každý commit ať vyjadřuje jenom jednu malou změnu a vždycky před commitem je to nějaká stabilní verze, po commitu taky něco stabilního, co funguje. A tu request taky optimálně na každou změnu poslat zvlášť. Takže teďka, když jsem opravoval, jednak jsem přidával, že se to dá napozicovat k nějakému elementu, tak jsem dával, aby se to dalo napozicovat k tomu, to je jedna věc, a to, že jsem opravoval, aby se to nezobrazovalo možná hned, to je druhá věc. Takže optimálně bych měl poslat dva různý nezávislý pull requesty do toho. Každý, který opravuje jedno, když to pak zmeržují jednoduše, pro mě není problém jako zmeržovat takovýhle. Díky tomu Gitu. Mám to vyřešený, snad to bude v Twitteru, budu se třeba v příští vězi opravený. Tady k tomu, jak nejvíc pochopit něco, tak já strašně mám rád čmárání si na papír. Čili já se vezmu doma, vezmu si papír, vezmu si barevné propisky a čmárám si potom, rozmalovávám si to, dělám si tam hromadu šipek a takhle si třeba popíšu celý projekt. Tady jsem si vzal od Filipa, jsem si stáhl kdyby, udělal jsem z toho vlastní fork na GitHubu. Udělal jsem mu tam nějaké opravy, poslal jsem mu request, on to zmeržoval a všichni jsme byli spokojeni. Já jsem to mohl používat, opravil jsem si to, co mi tam nefungovalo, on byl rád, že to měl taky opravený a byli jsme všichni happy. Dělám si ty všechny popisky, teda abych to pochopil a mě, abych dělal, jak to funguje, abych se dokázal zorientovat, ve které části to mám opravovat. A strašně se mě osvědčilo dělat si to barevně a pěkně, protože pak to toho člověka prostě baví procházet, baví ho to číst. Než když by to bylo prostě černý, všecko nadplácený na jednom, a tak to by nikoho nebavilo a každý by to radši zahodil.
takhle i klidně třeba večer nemám co dělat, tak podívám na jednu jako pěkně barevnou stránku, tak si vezmu a jdu si třeba večer zopakovat, jak funguje kdyby. To tě chválí. Tak, můžeme přejít na druhou část, třeba teďka bych mohl si zkusit zahackovat něco v netve. Chtěl jsem udělat rozšíření na LaTeX Source Mapy. Udělám teďka motivaci, abyste věděli, o co jde. Tak mám šablonu LaTeX, to doufám všichni znáte. A zkusím ní... Je to vidět? Co? Je to přečíst aspoň trochu? Tady jako dám vypsat proměnou X, která samozřejmě neexistuje. Refreshnu si stránku a mě to píše chyba na stole tady v tomto příkazu. Já jsem napsal proměnou X, já jsem napsal chybě v tomto, protože ono latéčko se kompiluje do nějakého PHP, který se pak spouští, takže když jsme na ně zařili chybu, tak ona je někde v temp, cache, psat a přeložený to laté do toho PHP. No a jako zorientovat se v tom, se to docela cvik a jsou to docela problém. Tak jsem si říkal, jako proč si to neupravit to nete tak, aby mě vypisovalo tu původní chybu tam, kde byla. Ale třeba ne všem by se to líbilo, protože takové změny, možná to nebude vůbec dobrý. Já si řeknu, mě to napadne, zkusím to udělat. Třeba se to začne nikdo nete, třeba ne. Takže já si zase naklonu nete, udělám si vlastní branch na to fixnutí a teďka bych to mohl optimálně postavit nad nete, čili objektově si rozšířit všechny ty třídy, co tam nete používá pro to latéčko, a to by bylo strašně moc práce, jestli by to vůbec šlo. A určitě by mě to přestalo za chvíli bavit. Takže já si prostě vezmu nete tak, jak je. Mám někde lips, nete, co mám stažený, mám to staženou verzi z Gitu, kterou zase, protože mám to nete na všech projektech, třeba mám 20krát na tom noťasu nebo na počítači, takže mám ten repozitář jednou a v každém projektu mám teda jenom naklonovaný working directory, je to provázaný, takže si nemusím bát, v každém projektu si můžu dělat změny a mám ten repozitář tady provázaný, takže je tam vidím všude. Tady si jednoduše akorát přidám nějakých pár věcí, takže mám třeba jenom, jestli se mě mají povolit a zabralo mě toto nějakých 50 řádků, myslím, nebo možná ještě 100 s komentářem a takových. Ta změna, že to už tam zapracovaný, tak jako není to teďka na hned, že bych to udělal tady, chtěl to trochu na dýl. Ale udělat to na dne, to jako rozšířit to, tak já myslím, že by to ani nešlo, a kdyby jo, tak bych napsal aspoň 1000 řádků kódu a bylo by to strašně složitý, čili bych se na to vykašlal a radši bych to nedělal. Tak si udělám vlastně fork, zkusím to v tom. Teď si musím ještě smazat cache. Protože... že jsem něco měnil v těch zdrojákách, tak aby se mě smazala cache šablon. Refreshnu si stránku, kde to mám. Trošku vedle. A, tak teď tam nastal nějaký error, ale aspoň chyba byla tady, ale mě to posunulo ještě nějaké error. Tak ještě mě to nefunguje úplně, ještě na to mám co dělat, ale mám udělanou vlastní větev toho nete, můžu si to zkusit ještě. Já to tady zase nemám na letě, já to mám zase na počítači doma. Na těch šesti monitorech. Tam je všecko. Tam je všecko, tam jsou taky bohatství, že... Takže já tady mám akorát větev Juznovo a tam mám... Mám prostě hromadu nějakých svojich užitečných věcí, přidaných navíc, on tady to zase pěkně nezobrazím, ale je to i na GitHubu, kdybyste chtěli, jo, ta moje větev. A jsou tam všechny ty změny, mám, každou mám vlastní větvi, abyste to dali jednoduše merginu, jsou tam postavné půdy, takže když chcete, tak si klidněte merginěte jenom toto a můžete si s ním hrát, můžete si tam merginout všechny možné další věci, co jsem hackoval do nete a ještě se tam třeba nedostali, protože já si to hacknu, pracuji na tom a třeba pušnu to na GitHub nějakou to větev, tady jsem s mapama a řeknu komunito, řekněte, co si na to myslíte, jestli se to hodí, jestli se nehodí a můžeme se o tom bavit a ještě na tom pracuji. A pak mám teda tu ještě tu jednu větev, kterou pojmenávám Juznovo, aby všichni věděli, že to je moje, já tam mám všechny ty změny, které jsem udělal a to je jakoby ta moje verze, na které jedu. A vždycky zase vyjde nová verze, tak já si udělám nějaký git fetch, nevím, to asi moc nevidíte, ale takhle. A pak už udělal jednoduše jenom merge origin master, což by mě jako zmergeval s tím
jak se nete vyvíjí a jel bych na aktuální verzi s těma mojima všema změnama. A je to strašně jednoduchý tady mít vlastní fork toho nete. Pak zase jsem zkoušel nějakou další změnu, jsem si přidal do formu nějaký field binding, což Hosiplan taky nějak dělal. Má tam strašně moc kódu napsanýho a já jsem si to udělal čtyřma řádkama kódu, takže jsem si udělal prostě hack do nete. A mně to přijde jednodušší mít prostě ten fork a vždycky si udělal tam ten merge, než vstát řádek kódu. Tak další věc, co můžeme zkusit hackovat, jestli teda ještě, už toho nemáte dost, tak můžeme se posunout dál. Třeba co tak, jestli hacknout přímo z drojáky samotného PHPka, udělat si vlastní verzi PHPka. To měl Honza Tvrdík nápad někde na NetBrain Cloudu, že by chtěl z tříd a metod odstranit final, protože NetBrain má v sobě strašně moc nějakých final tříd, final metod a ono se to strašně blbě v testech mokuje, nebo mokovat se to prakticky nedá, že tam je to final. Tak Honza Tvrdík říkal, mně by se strašně hodilo mít metodu na reflection metod, metodu remove final, která mě to final prostě odstranila a ona tam ta metoda není. A strašně to šlo, říkám, tak hele, není problém, dej mě 5 minut a já ti to udělám. Vzal jsem si z drojáky PHPka, sice to je napsané v C-čku, ale tak mě je to jedno, jako já si to otevřu klidně v tom PHP store, musíš editor pro PHPku, hlavně jak se mě v tom dobře edituje. Jo, klidně nemusím mít podporu toho jazyka a nějaké super vymoženosti, ale když se mě s tím editorem dělá dobře, tak já používám na editaci všeho kódu, to je ten PHPkový editor, když je to C-čku, když je to cokoliv. A podívám se do toho, jak funguje PHPko asi, tak najdu si tam ext a vidím v tom je adresa reflection, tak to bude asi někde tam. Začnu si to procházet ten kód a uvidím třeba tady, že je, to si musím zvětšit, ať na to je trochu vidět. A tady jsem někde našel, že metoda reflection class is final. Takže tady to, co už je v PHPku, takže ono to někde prostě testuje, jestli je to finální. A vidím, že tady prostě tak, jako nemusím to vědět přesně, takže mě tak odhadem. A tady se dívá, jestli tam je nějaký flag Zen Access Final Class. Tak když tam ten flag je, tak je to final, když tam není, tak nebude. Dívám se tak jako dál zběžně a někde si najdu, tak vidím, že je metoda, která bere všechny modifikátory, takže nějak si vezme, dostane nějaký objekt a najde o tom nějaký CE flux. To je jedno, co to je, ale kdybych se tom se zeptal třeba ještě o 5 minut, tak bych na to přišel, že asi v těch flagách bude i to, jestli je to final nebo není. Tak já jsem si prostě vzal tuto metodu, skopíroval jsem si, mám je tady vloženou, to je úplně stejná až na ten poslední řádek. A tady akorát, tady jsem dal, že CE flux a z něho vezmu tady to Zen final class, který jsem se našel se o řádek víc, že se testuje v tom is final, čili to něco znamená, tak já ho stále prostě odstraním. Přidal jsem si tady pár řádek kódu, ještě, aby se mi řeklo, jestli to mám správně, tak já jsem hledat is final, udělám se, hele, tady ještě is final jednou, tak já tam hned k tomu přidám remove final, tady ještě jednou, tak zase přidám remove final i za to, když si přidám metodu. Že tam, kde to is final bylo, tak tam asi bude potřeba, aby bylo i to moje. Sice nevím, co to znamená, mě to jedno, zkusím to. Aspoň trochu tuším, co to je, aspoň mám nějaký nápad, co to C-čko, jak se v tom dělá. Zkusím to takto a viděli jste, nebylo to nakonec 5 minut, protože než jsem se nakloňoval to PHPko a takový, tak mě to trvalo díl a pak ty samotné úpravy mě trvaly fakt 5 minut. Přidal jsem si, dal jsem zkompilovat a mám metodu remove final. Není to optimální, ale třeba na testy, když chci něco otestovat a potřebuji se dát nějaké svoje mockové objekty, tak tam si řeknu, proč ne, na své testovací prostředí udělám si vlastní verzi PHP, kde si přidám tady jednu metodu, budu si ty testy moc jednoduše dělat a můžu to tam běžet. V produkci to používat nebudu, protože v produkci by to se nehodilo. Jako, nemusí to být stabilní, posílal jsem tady pull request do PHP, tím mě řekli, že se jim to nelíbí, že by to stabilní být nemuselo a v některých případech by se to mohlo být a tak. Ale když si to nechám na ty své testy nebo na ty testy, jak ty on zatvrdí, může to fungovat jednoduše, 10 řádků kódu uprava za pár minut to mám hotový a můžu si jednoduše testovat to, co testovat nejde. Není problém. Jdeme dál. Chcete ještě další hacky vidět? To bylo ještě jednoduchý, protože měli jsme Bootstrap, který má zdrojáky online, to open source. Měli jsme Nete, to je taky open source. Měli jsme PHPko, který už je napsaný v C, což je horší, ale pořád je to open source, takže v pojetí zdrojáky máme. Pak mám
používám IDčko na editaci PHP zvaný PHP Store. To open source už není, takže tam je trochu problém s tím hackováním, ale taky není problém. Zase, jako, proč bychom to hackovali? No protože já si používám PHP Storm a prostě oni tam některé featurey nemají a něco tam funguje ne tak úplně, jak bychom si představovali. A třeba takový Nete s tím má právě docela problém, protože Nete používá namespacey v PHP trošku asi jinak než všichni ostatní a prostě ten PHP Storm se s tím nedomluví. Říkalo, tak co, tak jako mě už to nebaví s tím, že mě to ten PHP Storm nenapovídá. Já ho mám rád, chci ho používat i tak. Tak já se prostě hacknu tak, kde to napovídá. Tak jo, ale nemám zdrojáky, protože to je uzavřeným zdrojem, tak já se podívám, vygooglím si a zkusím použít nějaký recompiler. Tak jsem si našel, dal jsem nové do Google Java recompiler, našel jsem si něco a teď si dám, spustím Java recompiler. Tu mám tady recompiler, otevřu si, najdu si PHP Storm, plugins, tady s tím po chvíli pátrání, jako nebylo to hned, jo, zas to chce třeba hodinku, dvě, někdy to chce půl dne, a najdu si tady prostě PHP, zas to prohledávám, prostě dívám se, co by tam mohlo být, a najdu si tady, a mám zdroják toho PHP Stormu, který jako není otevřený, ale jako zdroják tady mám, nejsou tam komentáře, není to úplně kompletní, protože je to napsaný v Javě, a jak se ta Java kompiluje, tak jako ne všecko zůstane v tom zkompilovaným. Ale tak z nějakých, já bych řekl, z 80% ten zdroják mám, jo. Třeba jsem tam, Java má nějaký generický typy, kde se říká, že něco je array of string a takový, nebo je to array of nějaký můj objekt. A to se při té kompilaci tam nedává do toho výsledku, že po kompilaci v tom výsledném bytecodu, co má Java, tak tam jenom je to array. A už neříká čeho, jo. Takže to tam třeba chybí. On se to někde dá domyslet, někde se toho prostě musím dopsat ručně a tak, takže ale jako mám zdroják, já si ho vyexportuji, já si dám save note, zdrojáky, rozbalím se někam, otevřu si je v javovní IDčku, což tady nebudu dělat na noťasu, protože tady mám málo rámky, to by trvalo nějakou dobu, a můžu se hackovat tady v tomto. Teďka si říkám zase, ale jako já nemám to verzovaný, protože to není open source. No ale co, tak já mám Git, já si do toho Gitu dám rozbalit zdrojáky i toho PHP Stormu. Udělám si Git repozitář, dám si tam ty zdrojáky, tak jak jsou. Jedu si jednu větev, kde vždycky vyjde nová verze PHP Stormu, já si rozbalím, přidám tam, udělám další commit a mám to tam, jedu si, mám to rozverzovaný, tak oni asi to mají rozverzovaný, já to mám teda po každé té verzi mám jeden commit. Mám tam vlastní branch, kde mám nějaké své úpravy. A není problém, tak mám prostě hack do PHP Stormu, je to velmi stáhnutelný. Tady Hostiplan to používá minimálně, Vrták myslím taky, brácha to má taky použitý a funguje to, napovídá to pěkně na Nete a jsme všichni spokojení. No. Takže je to úplně poslední? Je to i proto poslední, já to průběžně aktualizuju, takže není problém, protože já to taky používám, taky to potřebuji. Ale nemáš to už lidi na GitHub, že bychom si udělali člověk prostě tam? No to není open source, jo, tak nemusí dát. No to není open source, to není úplně košer, jako když... To není košer ani nahrávat to teďka, co tady říká. Ale já jsem jim přímo do toho issue tracku, k tomu PHP Stormu prostě psal, když to nechcete opravit, takhle tady mám na to hack a stáhněte si to lidi a používejte si to. Nevím teda, jestli to někdo používá nebo ne, ale tak jako je to přímo v tom jejich issue tracku a nic na to neříkali, tak asi v pohodě, no. Jako takhle ono, protože to není stoprocentní ten zdroják, takže ono se to nedá celý zkompilovat, což je trochu problém, že všechny ty tři, když jsem chtěl zkompilovat, tak je to zabralo třeba ještě 5 minut, než jsem to doopravoval do takového stavu, aby to šlo zase zkompilovat. Takže, a tam je těch tří strašně moc. Tak já si tam najdu jenom ty třídy, které potřebuju. Ty si vykopíruji někam bokem a ty si pak jako jenom zkompiluji si pak jenom nějakých asi 5 nebo 10 tříd a ty si do toho přidám. Můžu to zkusit najít, jestli to tady někde mám. Aha, tak. Tady to zjevně nemám na paměti, asi zase to mám na počítači, ale je to zkusím stáhnout. Vizual.cz/PHPStorm.zi je tam vždycky aktuální verze toho pluginu. Jestli to stane.
A toto si jenom rozbalím k tomu, je tady z toho, jak vidíte, strašně málo, je tady prostě jenom pár příjem naházených. Jenom právě to, co jsem změnil, tak jsem tam přidal, což je dobrý na té Javě, že ona sice je kompilovaná, všechno se načítá dynamicky, čili já to tam jenom nahraju, řeknu tomu mojemu dávě větší prioritu. A on teda, když ta třída existuje v tom mojem balíku, tak vynačil se tam, a když neexistuje, tak vynačil z toho originálního. Takže mám hacknutý PHP Store, není to open source, verzuju si ho v Gitu, mám do toho hacky a funguje mi to, jsem spokojený a můžu to používat tak, jak chci. Když to oni neumožní, tak já si to udělám sám. Od toho jsem ten hacker. Tak můžeme jít ještě dál, jestli chcete. Co kdyby nějaká aplikace byla uzavřená, byla kompilovaná, napsaná v C-čku? Tak to už je docela hardcore, to si můžu disassemblovat a hrabat se v tom assembleru a krikovat to, a to už dneska o tom se bavit nechci, taky jsem si tak nějaký věci upravoval, ale to už je fakt drsný, tak to už dneska vynechme. Jako to, a to už je jako normální cracking, tak prostě když máte hru a po vás jste serový klíč, si řeknu, a tak co kdyby to ten serový klíč tím nemusel, tak si to... Například, tak jo, hodně těch her je třeba, nebo jakýkoliv programů je v tomto, jo, nebo mám... Čistě pro studijní účely, no, a nebo mám třeba aplikaci na zabezpečení, která prostě... Jsme měli ve škole aplikaci, přišel jsem na počítač, chtěl jsem tam zasunout CDčko, ono tam mě vyskočilo, zadejte heslo. Tak jsem se to otevřel a místo zadejte heslo jsem udělal funkci vypíš heslo, takže místo toho dal jsem CDčko, mě to heslo heslo, aby se to docela sítě školí. Takže hackovat můžete cokoliv. Tak to je asi ode mě celé všecko, takže já to ještě zhrnu. Jo. První věc, nebojte se to hackování. Nebojte se prostě mít vlastní forky, použili to, je to kolikrát daleko jednodušší, než si stavit nějaký nástavby. Někdy to ani tak nejde. Pochopte ten kód, dělejte si poznámky, debugujte si to. V tom web inspektoru ten JavaScript, procházíte si IPHAPko, když nějak zjišťujete, jak funguje nějaký projekt, tak prostě v tom debugu si to prochází krok po kroku, dívat se, co to dělá, abyste to pochopili, namalovat si to na papír a prostě vědět, co to dělá. Všechno to mějte v Gitu, protože pak vidíte jednoduše, kde jste dělali změny. Ještě co jsem neukázal, tak což se mi strašně taky líbí. Tady asi jdu a tady na boku hnedka vidím, je to zelený, to je něco novýho. Takže vidím, zelený je moje a zbytek tam byl původní. Takže vím, co je moje novýho, vím, co může případně dělat problém, a když by se mi něco nelíbilo, tak to všechno zelené může vyházet pryč, nebo postupně to zelený vyhazuju pryč, to moje, a znovu se to třeba smůčí nebo tak. A taky prostě dobrý, abych věděl, co jsem tam dělal já, co tam bylo původně. Takže všechno si to verzovat, třeba v tom Gitu, to je strašně jednoduše. Když něco upravujete, tak upravujte ten původní kód, ne ten zbuildovaný. Třeba v případě toho Bootstrapu, který se dá stáhnout ten zbuildovaný bootstrap.js, tak když v něm uděláte nějaké změny a vyjdou nový verze, tak se to prakticky nedá sloučit nějak jednoduše. Když to upravíte i v tom zdrojáku, v těch původních, jak jsem to upravoval já, který si stáhnete z Gitu, tak si jednoduše uděláte ty změny. Jakýkoliv další nový verzi pak jenom merginete a máte zase ty změny tak, jak jste měli i s tou aktuální verzi. Takže všechno upravit v tom zdrojáku. Optimálně naklonovaný z Gitu, nebo si uděláte vlastní Git repozitář, když to není v Gitu. Merjujte to, merjujte nebo rebažujte si upstream, abyste měli aktuální změny vždycky k dispozici, protože se hodí dělat na těch aktuálních verzích a nezůstat někde zastaralej. Jenom kvůli tomu můžete si něco hacknout, což právě díky tomu Gitu je tady ta možnost, že prostě máte i upstream, máte ty aktuální změny, i ty vaše speciální věci, nemusíte se zastavovat kvůli věcem. Když máte něco zajímavého, posílejte pull requesty, někdo za to bude rád, někdo nebude, ale tak pokud to napíšete pěkně, bude to užitečný, tak pull request pošlete, může se to začlenit, může to používat i ostatní. To je všecko. Nějaké dotazy, když tak tady máte na mě kontakt, mám nějaký blog, kde jsem psal něco málo o hackování, případně na Twitteru si můžete najít, ale asi nic moc zajímavého nemám. Kdyby po vás nějaká hra chtěla seriový klíč. Nějaký dotazy na mě máte? Kolik máš hacknutých projektů zekle, jako který běžně používáš? Máš skoro. Tak mám určitě netahacknutý už strašně dlouho. Tam mám několik různých verzí, než jsem do každého projektu, kdy jenom co potřebuji, si většinou dávám. Já si můžu podat taky dál. Kam mířím, jestli se ti nezvyšuje ta režie, protože v podstatě, ty když to kupuješ, tak jako jdeš dovnitř do toho kódu, že jo? Ty
autoři neudržují ten plot vevnitř, tak pro mě nějaký stálý rozhraní, takže pravděpodobnost, že tam budou nějaký konflikty, je poměrně vysoká, bych řekl. No zase jako ty konflikty mezi nastávají právě. Takže zatím v pohodě. Já se jako jo? Bych měl strach, že časem jako bude růst režie držby těch mě. No jako právě díky tomu, kdy to tam moc není, že zase tak moc to nekoliduje, jo? Když tam dám nějakou drobnou změnu na 5 řádků, tak tam zase taková změna asi nebude, jo? Takže i třeba z druháky toho PAPka si nějak udržuju pár těch vlastních změn, které mám tady jenom u sebe na developer verzi, aby se mě jednoduše vyvíjelo, je to prostě až chytřejší výjimky a takovéhle věci. Není to úplně stabilní, takže na produkci bych to nedal, ale jako udržuje se mi to v pohodě a neměl jsem ještě nějakou komplimentu. Používáš nějaký jako firmní prostředí, nebo to máš čistě pro soukromí účely? Já jsem to pro soukromí účely a pak to viděli kolegové ve firmě, zalíbilo se jim to, tak to chtěli taky. Tak to používali tam, nevím jak se teďka, já jsem tam už skončil v té firmě, takže už nevím teďka jak tam, ale jako používali to tam i na všech developerských mašinách, to bylo vlastně zkompilovaný, že používali třeba tu vlastní verzi PAPka. Měli jsme tam teda vlastní forknety, protože tam bylo potřeba něco udělat trošku jinak, prostě ohackovat laděnku a takový, takže fork vlastní tam byl netek, který se používal, myslím, na ostré verzi a tak. A jinak na GitHubu tady uvidět, tady já tam mám zniknutýho strašně moc, asi tam všechno. Díky na forky. Kde? Jak tam máš lodální repozitář, tam můžeš kliknout na forky. Jo. Tady mám forks. No, tak tady mám bootstrap, VAPko. Doktrínu mám taky tam nahackovanou, kdyby tam mám. Nemu tam mám. A tak, že se strašně moc toho. Adminer mám taky tam nějaký změny, to, jestli znáte Adminer. Apigen, prostě všecko. Kdo tam není, tak tam bude. Vždycky jako mě baví si s tím rád, takže já si něco na forku, udělám si v tom nějakou změnu a pak si třeba řeknu jako, tak to není dobrý, zahodím to a jde se dál. A nebo uvidím, že to je zajímavý. A... Proto to chápu, že v fáze ty to zpětně propaguješ, to toto, ale těch jako svých měr bych se bál. Ale to asi jenom... Právě, jako, já jsem se to vždycky bál a myslím, že to bojí všetci, ale zjistil jsem, že díky tomu Gitu je to právě strašně jednoduchý. Udělám akorát vždycky Git merge nebo Git pool a mám to zmergeovaný s tím a ty konflikty tam moc nejsou. Ten Git je hodně inteligentní. Jo, ten Git je hodně inteligentní, jak říká Filip, tak je to v pohodě. Ještě někdo něco? A když tak asi zbytek potom na tom OpenTextu. Jo. Jo. Tak jo, díky. Doufám, že jsem vás zaujal, že si uděláte vlastní forky na te. A ne, jenom na te. Nějaký další věc. A posledujte opravy. Posledujte opravy.